Samsonte o osum je, jak víme, nikoli předchůdce, ale následovník Thompsonu TO-9. Toto je verze TO-8D, která se od běžného TO-8 liší zabudovanou disketovou jednotkou. Běžný počítač TO-8 spoléhá na disketové jednotky externí, které se připojují přes tento mnohopinový DIN, podobně jako na Atari ST. Máme tu připojení monitoru, tiskárny, připojení rozšiřujících zařízení, těch slotů je tady mnohem méně než u TO-9 a připojení rozšíření paměť. Slot na kartridže, stejný jako TO-7. Zabudovaná disketová jednotka, která u běžné TO-8 není. Připojení joysticků a myši, světelné pero, magnetofon, zvukový výstup, tlačítko reset. Jiné vstupy a výstupy už TO-8 nemá. Počítač má paměť 256 kg. Takže BASIC nabízí 240 kg volných, i když se jmenuje BASIC 512. Stejně jako MO5, i TO-8 je možné ovládat světelným perem. A i když k počítači jde připojit čtečka SD karet, je to s jejím používáním trochu složitější, protože nejprve se musí poukem odblokovat zabudovaný diskový řadič a místo něj se pak používá DOS obsažený v kartridži s SD kartou. Jednou z graficky nejzdařilejších her pro TO-8 je Mission Liftoff. Ani byste nevěřili, že sledujete 16-barevnou grafiku, bránou všem z palety 4096 barev, zvuky přes 6-bitové DAčko, grafik si vyhrál. Vidíme střídání barev v paletě, ale pořád je na obrazovce 16 barev. Věřte nebo nevěřte, i v tomto levelu máme na obrazovce 16 barev a využíváme paletu 4096.